Čaute lidi, nacházíme se v hotelovém komplexu Niva a jdeme se na to podívat. Tady byla určitě recepce. Plnou papíru. Venku nám celkem prší. No, koukneme asi první tarik. Tady byly asi prostory pro ubytované. Stoupačky. Pěkně s balkonem. No, tady už je něco větší pokoj. A myslím, že to vypadá stejně. Musíme se podívat dozadu. A tady máme ještě postel. Okno samozřejmě rozbité. Tady je další schodiště. No, tady je nějaký pěkný grafit celkem. A je tady toho víc. No, moc pěkné to není. A všude přítomné hákové kříže. Zkusme se podívat do patru, víš?
Tak, vypadá to tady pořád stejně, no. Jak první, tak druhé patro. Tady jsou dveře se z jednotlivých pokojů. Komu se asi hodily kliky? Nejspíš sběračům. A tady něco máme. Tady vypadá, že někdo bydlel. Stácie, si někdo žije. Tak tady toho máme víc. Svíčky. Pěkný bývak. Tady byl taky pokoj. Tak musíme zpátky teda. A koukneme se vedle. Ty chodby vypadají super tady. Máme nějaké schodiště. Záchody. Tak tady musela být asi bar. Zastavovací. Tady máme pódium. Nějaké schodiště domů. Někdo si tady dělal majdany.
bezpečnostní kamera. Ta už asi fungovat nebude. Kde se tady vydali ještě? Pěkné posezení. Tady máme další podium. Ještě barové stoličky. Jägermeister. Výtah. Tady musela být kuchyň. Lednička. Záchody. Vypadá místnost pro personál. Tak kouknu ještě nahoru. A nebo víte co, dáme to do druhého videa. Jo, tak se těšte. Brzo. Čau.